Milí televizní diváci, tak jsme si pro vás připravili další díl Kanečkových dobrod. Dobrý večer. Jak už jste asi pochopili z minulých dílů, snažíme se v tomto pořadu vařit levně. Že jo? Ano. A taky se držíme hesla, správný Čech sežere všechno. Všechno. No a co jsme si pro vás dneska připravili? Co, Lucínko? Já nevím. Tak já vám to povím. Dnes jsme si připravili pikantní tataráček. No. To je ale drahý pokrm. Může to tak vypadat. Samozřejmě hovězí je dneska předražený a je drahý. A dělá se to ze syrovýho? A to je nebezpečný. Tam můžou být si svalovci, nebo jak se mu říká. A pak se může být lidem zle. Aha, tak no. Už to teda děláme. No by to bude dělat trochu jiná. A pustíme se rovnou toho, Lucínko. Určitě. No tak si připravíme salám. Může být i starší. Okoralý to nevadí, protože se to zamíchá. S vajíčkem. Tak Lucínko, přineste mi ten salám z ledničky, ten starší, jak tam máme. Co já se zatím kouknu, co do toho dáme dál. Tak to je ten větší nebo ten menší kousek? A dáme ten větší, ať je toho trochu víc. Nic záleží, kulka. Salám. Vysočina. No to šupucínko, ať diváci nečekají, protože tohle je novinka a sám se na ní těším. A no, už je takovej bílej a to nevadí. Voloupeme salám. Aha. On by se s tou šlupkou blbě strouhal, ale to nějaký už tuší, ale s tím si poradíme. A ta šlupka tam taky půjde? Ta šlupka ne. A to s ním budeme dělat? To jen tak vyhodíme? No, tohle by se ještě dalo seškrabat. Eventuálně a můžeme to k tomu přidat, že jo? Protože to je tak normální salám. Mohla bych vám z toho ušít nové chňapky. Tam ty jsi si zničil. No, ty jsme roztrhali minule, a tak na chňapky uvidíme, Lucinko. Dáme se do práce. No, tak já to dám stranou. Talíř a salám najednou nastrouháme. Stroupy, stroupy. No moc to nejde, trochu se to mele, ale ono to půjde. Lucinko. No nějak se nám to tady všude kroutí. A Lucinko, můžeme zatím připravit z ledničky? Co tam bude ještě dalšího? Podívejte se. No, vajíčko přeci. Jo, vajíčko, vajíčko. A rychle nastrouháme. Jde to pomalu. A má být středně veliký, nebo veliký, nebo malý? Středně veliký, Lucinko. No prostě normální vejce. Když oni jsou všichni stejně veliký. No tak vemte jedno. Tak já mám to prostřední. A teď jim tam bude smutno, tak já jdám v sobě. Vysočinka už se nám pěkně tady strouhá. Vajíčko středně veliké. A nerozbíj, Lucinko, ať neupadne. Opatrně ho uchováme v dlaní. A ta vysočina, to je zápas trošku. Vám to tak jde. To je masa. Tady nám to lítá všude, ale vypadá to jako... Jako maso? Čerstvý hovězí, bych řekl. No to je paráda. Už se mi to začíná samotným líbit. A co mám dělat s tím vajíčkem? Mám ho zahřívat? Vydržte, Lucinko, ne. Aby se nám nevyklubalo kuřátko. No, na ukázku myslím, že to stačí. Takhle to oklepeme. Tak. Tak to vypadá nakrájen salám, nebo spíš nastrouhaný. A dáme ho do misky. Tak, a teď přijde řada na vajíčko. A jak ho rozbijete? Normálně ohranu, klepneme. Vy to umíte, to jsem viděla jen u těch nejlepších. A nebo to můžete zkusit sama, Lucinko. Já, sama, já jsem to ještě nedělala. Tak to zkuste. Musíte víc? Aha. Normálně s ním klepněte. No tak, Lucinko, jako kdybyste to nikdy nedělala. Už to teče, co s tím mám dělat? Půjčte mi to prosím, já vidím. Ať nám tam nespadne nějaká skořápka, ale on se to ještě rozeme. Ukažte. Tak. Do koše. Ne, to nevyhazujte, Lucinko, to se hodí na příští recept, to ještě schovejte do ledničky. Já jsem nevěděla, že to je jedlo. Tak, vyhazujte se na vidličku. Můžeme to trochu posolit, i když salám už sám o sobě je slaný, ale když trochu soli přidáme, tím i to trochu zamaskuje všechno, že jo? Jak se říká, špetku soli. Tak. No a teď to krásně zamícháme. Už se to rýsuje. Jo. A vypadá to pěkně. No, vypadá to moc pěkně.
ale přidáme tam trošku barvy. No, teď přijde to hlavní samozřejmě. Ano, přidáme tam papriku, koření. Papriku? To jsem vlastně dneska kupovala. Já jsem jí dala taky do ledničky, nevadí to? Tak pořád, Lucinko, přinese jí. Bude hezky chlazená. Tak. Tento tataráček je lepší zamíchat před podáváním. Že jo, normálně tatarák si míchají hosti. Lepší restaurace. Tak, a teď tam dáme papričku, aby to mělo pořádnou chuť a říz. Oh, a barvou samozřejmě. To bude krásně barevné. No jo. Oh, a ten šmak, jaký to bude mít? To jsem zvědavá. Tak, a už se nám to rýsuje, milí diváci. A ta sytá papriková vůně. Je to cítit, co? Ano, je. A co teprve ta chuť? Tak, Lucinko. Ano. A vy budete mít tu čest to ochutnat. Opravdu, takhle drahé jídlo. To jsem ještě no to jídlo ve skutečnosti není drahé, ale draze vypadá. A myslím si, že nejeden host bude mile překvapen. Tak. Tak, Lucinko, naberte si sama, nebo vám domů? Naberte mi, prosím. Tak. No. Tak co? No. To krásně to voní. Ano, tatarák je trošinku pikantnější, ostřejší, ale tím jsme v podstatě trochu zamaskovali tu Vysočinu, že jo? No, milí diváci, myslím, že s tímto tatarákem uděláte úspěch, můžete to vyzkoušet při nějaké návštěvě. No a těšíme se na vás příště zase na shledanou s dalším receptem. Tak si mějte krásně a ahoj! Ahoj!